tak možná pojďme po těch jednotlivých trzích, protože mě překvapilo, že vlastně největší nějaký potenciální výnos v rámci té vaší nabídky je Polsko. Tak možná v krátkosti, jestli nám shrnete ten trh, nějaké trendy, co, proč, kde. Já jsem koukal, že vlastně také v okolí vlastně řekněme nějakých rekreačních oblastí, není to třeba ta centrální, jako Varšava a tak dále, tak možná si vás my v tom Polsku děláme, řekněme, dvě oblasti. Jedna oblast je Balt a druhá oblast jsou, řekněme, ty přeshraniční oblasti, kousek nad Moravou. Co je pravda je to, že v Polsku ty developeři staví poměrně hezký projekty, jak architektonicky, tak řekněme i funkčně. A mají tam nastavený poměrně dobrý služby. A zase je to, řekněme, většinou v tom režimu, kdy ten klient může využívat tu celkovou správu a další pronájem nemovitosti. Takže tam je nastavený prostě nějaký komplexní systém, který ten klient může užívat. Myslím si, že to není špatně nastavený v tom Polsku. To, že to jsou nejvyšší výnosy, to spíš bych asi směřoval někam do těch Arabských Emirátů, ale v rámci Evropy, tak to Polsko určitě není nezajímavý.